Avez-vous du bière? Yeah. Dorazil jsem do Británie půl hodiny před těmi aviatiky, ale můj náskok se zmenšoval. Křečku, jak se máte? Jsme ve vlaku a máme se dobře. Jsme 35 minut od Waterloo. Zatím je to nerozhodně, každou chvilku tě musíme oknem zahlídnout. Ať vyhraje ten nejlepší. Závod začal vlastně teď. Blackwallský tunel. Je to on? Čas se krátí, krátí, krátí. To je nejdéle, co čekám za celých 13 hodin. Měli bychom si pospíšit. Jo. Kde jsou ty noční autobusy? Hned za rohem. Můžu zaplatit v Lanížích? Tudy. No tak. Rychle. To je on, to je on. Skvělý. Stihli jsme to. Už vidím kousky Londýna, co znám. To je Canary Wharf. Jo. A o tomhle je veřejná doprava, o čekání. Jedem. On má Bugatti a my autobus. Všechny tunely, které jsem dneska projel, byly parádně velké a hodně prostorné. Tohle jsou veřejně prospěšné práce. Cokoliv za náma zatroubí, může být Bugatti. To byla Aldwych, jo? Už jsem v centru, už jsem v centru. Tamhle to je. Musíme vzít tašky. Už jenom kousek, jdeme. Další červená. Jamesy! Jo, já běžím. To je ono. Jsme tady. To je NatWest Tower, jsem tady. A kde jsou oni? Poběž. Nemůžu. Budova byla ohromné bludiště bez přímého výtahu až nahoru do 42. patra. Béčkem do 21. 21. Přistoupit do něčeho, co jede až nahoru. To dává smysl, koukej. Běžte k výtahu skupiny D. Proč tu nemají normální výtah? Jdeme. Šipky. Ne, počkej, jdeme špatně. Promiňte, jak se dostanu do 42. 41. 41. A tam pak končí. Do 41. a pak pěšky? Moc krát děkuju. To je ale pitomej barák. 34. 35. 36. Jdem. Schody. Kámo, já mám strach. Teď se rozhodne Hlavně Hemonde. důstojně. Dobrý večer. Já nevím, jsem zmatený, že bychom vyhráli, vidíš ho? Asi ano, protože jsme tady a on ne. Tamhle v okně. No teda. Vidíš ten stín temné postavy? No to snad ne. To ne. To je hrozný. Jsi nesnesitelný chlap. Víš to vůbec? Důstojnost. Jo. Přinesli jste laný, že? Ano. Naštěstí jednoho měli, takže vás to bude stát 65 liber. To jsou nádherné těstoviny s mým laným. Jo, laníš, fajn. Je to Pirhovo vítězství. Jak to? Protože odteď až do konce svého života musím žít s tím, že to auto nikdy nebudu mít. Už nikdy znovu nepocítím tu jeho sílu.
A to je dost smutné zjištění. Konec jedné životní etapy. Přijde zas něco novýho. Tady je. To je on. Neuvěřitelný auto. Tak, Jamesy, je to únavné pilotovat letadlo? Ano, byl jsem mrtvý. Nemáš představu, kolikrát jsme byli blízko smrti. Nemáš představu, jak iritujícím pasažérem on byl. Jo, vážně? Měl jsem ti dát prášky a přivázat tě k sedadlu. Kéž bych zaspal, to tvý už tam skoro jsme. Tak dost, kluci, přestaňte. Vem si příště EasyJet. Prosím, už toho nechte. Kolik si myslíte, že stojí Volkswagen výroba jednoho vozu? Nevím. 5 milionů liber. Za jedno auto? To musí na každém dost prodělat. Určitě prodělali hodně. Vzali to jako technický úkol. Chtěli si dokázat, že na to mají. Mě děsí v současné ekonomické situaci a všech těch řečech o globálním oteplování, že to asi bylo naposledy. Jako jsme my měli éru Concorde. Přesně tak, tohle je Concorde. Nejen, že je to nejlepší auto na světě, ale pravděpodobně ho ani žádný jiný, aspoň v našem životě, nepřekoná. A tímto spíš smutným moudrem se s vámi loučím. Příští týden nás neuvidíte, protože tu nějací hoši budou hrát biliard. Něco takového, takže se uvidíme později. Mějte se, dobrou.